Já chtěla bych být ta nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sama a trénink je věc má. Už od mala jsem se řídila určitými systémy a chtěla jsem být jedna z těch nejlepších. Chtěla jsem dokázat, že něco dokážu a proto jsem navštěvovala různá soustředění, která i nebyly eticky úplně nejlepší vůči mým koním, ale bohužel jsem se snažila dělat to nejlepší, co jsem v tu chvíli uměla, i když to třeba nebylo úplně to pravé ořechové vůči koni. A tak jsem se nějak hluboko nezamýšlela, že bych dělala něco extrémně špatně, protože můj cíl byl jasný, vyhrávat olympiády minimálně. Hodně dobrých koní, který vlastně žili proto, aby vyhrávali závody. Když jsem byla malá, tak jsem si myslela, že koně jsou volnost, koně jsou krása, koně jsou elegance a dávají nám křídla. Ale postupem času, čím víc člověk se stával pohlceným v tomhle se sportovním systému, tak ztrácel tyhle ty krásy tohohle světa. Neuvědomoval si, co vlastně kůň sám o sobě je, ale to, co my bychom chtěli, aby byl, to, co dnešní doba nás nutí si myslet, že je potřeba. K tomu, abyste mohli vyhrávat, nemůžete mít obyčejného koně, protože v tu chvíli, kdy přijedete na závody, nebudete úspěšní. Proto je potřeba koupit si drahého koně, vyšlechtěného, s velkými chody a s velkým potenciálem. To ne vždy přináší štěstí do vašeho života, protože buď to se trefíte, nebo se netrefíte. Je to všechno riziko celého tohohle sportu. Stojí to hodně peněz a hlavně, co vás to stojí, je i vaše duše. Koňská duše a nechci říct, kolik věcí ještě po cestě. Je spousta míst, kde ta koňská duše ještě nezasla a existují i místa, kde lidské ego nepohltilo celý koňský svět a jsou i místa, kde lidi hledí na jejich spokojenost, nikam nepospíchají a dávají jim čas, což naopak přináší velké ovoce, spokojené koně a dělající drezuru s radostí a ne protože musí. Tohle místo mě naučilo, že fakta nemusí být úplně stoprocentní. Na tomhle místě u Ani jsem se dozvěděla, že otěže nemusí být napnutý bez vzduchu a nemusím dokoně píchat špornama, aby šel dopředu. Nemusím dřít v potu, aby můj kůň pro mě pracoval. A spousta takovýchhle věcí jsem se dozvěděla, nejenom u Ani, ale v místech, o kterých se jen tak nedozvíte. Ve sportu to je lidem otevřeno. Ale takový lidi, kteří nezávodí, o těch už není tolik znát, protože jsou většinou sportákům prosmích a pokud držíte v téhle skupině, tak se přece nemůžete od takových lidí učit. Proto jsem se jednoho dne rozhodla, že půjdu proti proudu. Bude mi úplně jedno, jestli budu lidem prosmích a budu se spíš zaměřovat na to, aby můj kůň byl spokojený a rozhodla jsem se, že sportu nechám, protože vím, že pro mě je důležitější ten vztah s tím zvířetem, než jenom ten úspěch, který je v podstatě ze světa materiálního. A já nepotřebuju dokazovat, že jsem lepší než ostatní, protože vím, že každý máme v sobě něco unikátního a tady nejsou žádný metry k tomu, aby jsme my měřili úspěch tím, že budeme vyhrávat závody, ale tím, kdo jsme a co do tohohle světa přineseme. Tudíž není to o tom vyhrávat velký peníze, jak jsem si dřív myslela, ale o tom vyhrávat vždycky sama se sebou, když čelím nějaké nové challenge, nějakému novému stresu a ten kůň mi vlastně zařizuje záhody den o denně a vím, že k tomu nepotřebuje jezdit na závody, abych se naučila něco víc, protože je to, jak říkám, tolik, kolik toho ještě nevím a ráda bych toho strašně věděla. A radši veškeré ty peníze, co jsem nainvestovala do závodů, bych věnovala tady do tohohle vzdělání, než abych zbytečně investovala peníze do věcí, kterými stejně nic nepřinesou a je to jenom honba za lepším egem. A neříkám, že závody jsou sami o sobě špatná věc, ale Určitě tam nechci jezdit vyhrávat, ale spíš challengeovat sama sebe. Tohle video bylo vyrobeno z mých starých videí ze soustředění s německým trenérem. Tento systém je jeden z těch, který rozhodně nechci v životě moc opakovat a radši se vydám cestou horsemanshipu, než abych investovala do těchto lekcí, protože tohle to není pro mě to nejdůležitější, aby to vypadalo dobře.